Odtahové auto Tom. Co pak to děláš, Tome? Je, ahoj, Tomášku. Že si s tátou hraje ten na schovku. Tak to, aby se zrychle schoval. Máš pravdu, malý Mete, tohle byl určitě faul. Neměl bys takhle najíždět do lidí, Franku. Všechno je v pořádku. Jen už to znovu nedělej, OK? Tak a teď se bude střílet penalta, Mete. Můžeš zkusit vstřelit gol. A Frank ti nebude bránit. To byl skvělý zásah, Kerry. Ale přepadla jsi. Je všechno v pořádku? Ale ne, ty jsi zraněná. Raději zavoláme na pomoc odtahové auto, Tom. Ahoj, Tome. Kerry se zranila při hraní fotbalu. Můžeš jí přijet na pomoc? Tom tě přijel opravit, Kerry. Teď tě otáhne zpátky do své garáže. Tom tě pořádně prohlédne a opraví škody. Je to v pořádku, Kerry? Přesně tak. Kerry přišla o to kolo, když schytala ránu balónem. Vypadá to, že Tom tady má nějaké nové záložní pneumatiky. A co teď? Máš pravdu, Tome. Ten škrábanec vznikl asi ránou balonem. Tak a teď už není vidět vůbec nic. Ještě něco zbývá. A jak to uděláš, Tome? Lepidlo. Perfektní. Každou chvíli by mělo zaschnout, Kerry. Tak a co provedeme teď, Tome, když je Kerry opravená? To je kvůli tomu, že Kerry je brankářka? To je super. Díky za všechno, Tome. Kerry je teď opravená a připravená zase hrát fotbal. Že bys chtěl taky jednu, Tomášku? Tak a teď jste oba připravení hrát fotbal. Je to v pořádku, Tome? Mějte se, kamarádi. A brzy zase na viděnou.
Ahoj Péťo, co pak máš dneska v plánu? Odvážíš tyhle krabice na staveniště? Podívej, tady je taxík Jeremy. Ahoj Jeremy. Je, podívej, na semaforu je červená. Raději zastavíme a necháme ho projet. Zpomal, Péťo. Co se děje? Ty nemůžeš zpomalit? Ale ne, projede přímo na červenou. Péťo, jsi v pořádku? Raději zavoláme odtahové auto Tom, aby nám pomohl. Tome! Pickup Péťa potřebuje tvoji pomoc. Zůstal s Jeremym na křižovatce kousíček od staveniště. Honem, Tome, už jsme skoro tam. Hej, Péťo, Tom je tady, aby ti pomohl. Díky, že jsi s ním počkal, Jeremy. Teď už asi můžeš jet. Tak a teď pojďme otáhnout Péťu do garáže a spravit ho. Co pak máme za problém, Tome? V cestě stojí strom, ale ne. OK, tak co uděláme? Napadá tě něco? A co? Odtáhneš ho ze zadu? To je dobrý nápad. Dobrá práce. Pojďme odtáhnout Péťu pryč od toho stromu. Fantastické. A teď šup zpátky do garáže. Tak nám řekni, co máme za problém, Tome. Proč pak Péťa narazil do toho stromu? Myslíš, že má pick-up něco s brzdami? Ale ne, tak to je raději rychle opravme. Čím začneme? Pick-up potřebuje nové brzdové destičky? Výborný nápad, Tome. Máš nějakou náhradu? A kde pak jsou? Tady. Začneme tím, že odstraníme špatné brzdové destičky. Perfektní. A teď vyzkoušíme ty nové. Sedí dobře? Fantastické. Jak se cítíš, Péťo? Tome, je ještě něco, co se mohlo při té nehodě rozbít? A co je to? Aha, když narazil do stromu, rozbilo se mu boční zrcátko. Neboj, Péťo, Tom ví přesně, jak to opravit. Tady máme nějaká náhradní zrcátka. Vybírej pečlivě, Tome. Má tohle tu správnou velikost? Tohle ne? OK, je moc malé. A co to uprostřed? Perfektní, to je přesně ta velikost. Odstraníme nejdřív to rozbité zrcátko. Dobrý nápad. A teď zkontrolujeme, jestli to nové sedí. Může už se pick-up vrátit zpátky do práce, Tome? Proč ne? Ajo, tady máme promáčknutou kapotu. Jak to opravíš, Tome? Super. Co potřebujeme? Tohleto? Výborný nápad, Tome. A co uděláme nejdřív, Tome? Z
Skvělá práce, to vypadá parádně. Co myslíš ty, Péťo? Vypadá jako ze škatulky a konečně se může vrátit zpátky do práce. Měj se, Pikape. A ty taky, Tome, brzy na viděnou. Ahoj, Lily, máš před sebou náročný den? Je, Lily, co se stalo? Máš nějaký problém s nájezdovou rampou? To ale musíme i hned opravit. Ale neboj se, Lily, otahové auto Tom ti pomůže. Počkej tady, dokud ho neseženu. Tome, vstávej, ospalče. Školní mikrobus Lily potřebuje tvoji pomoc, Tome. Jinak nebude schopná dojet včas do školy, aby vyzvedla děti. Pojďme ji spravit. Pojď, Tome. Přímo rovně, Tome. Tady je. Hej, Lily, Tom je tady. Opraví tě během chviličky. Perfektní, Tome. A teď pojďme zpátky do garáže. A jsme tady. OK, Tome, jsi připraven spravit školní mikrobus? Tak pojďme začít. Co tedy uděláme s nájezdovou rampou, Tome? Ano, pojďme ji vyměnit. Může být tahle, Tome? Ne. Tahle bude ta správná, že? Čas na novou nájezdovou rampu. Zkus, jestli funguje, Lily. Wow, tak ta funguje úplně perfektně. Co se ale stalo teď, Lily? Tome, co pak jí je? Aha, baterie potřebuje dobít. Tady je nabíječka. Zabere to jenom minutku, Lily, neboj se, ani to nebude bolet. Tak a je to. Perfektní. Dobře, ještě potřebujeme vyměnit zrcátko. Co vybrat to v horní polici, Tome? Není dost dobré? OK. Tak co tohle? To vypadá velmi podobně tomu, které Lily měla. Tak se do toho pustíme, Tome.
Skvělá práce, Tome. Lily je teď připravená na cestu. Měj se, Lily. Děti ve škole už na tebe čekají. Uvidíme se. A skvělá práce, Tome. Uvidíme se brzy. Skvělá práce, Jerry. Vyhrála jsi závod. Ale vypadáš pěkně unaveně. Dneska se ale jede ještě jeden závod. A tyrák Karolína tě tam odveze? Super. Ahoj Karolíno, hádej co, Jerry vyhrál. Jsi připravená odvést závodní auta na další závod? Tak super. Spusť tedy rampu, aby na ní mohla auta najet. Opatrně, opatrně. Perfektní. A teď je na řadě Jerry. Tak, a teď tě musíme zaklínit, abys nesjel zpátky dolů. Takhle je to super. Teď zvedneme rampu a odvezeme Jerryho i s kamarádem na další závod. Co pak se děje, Karolíno? Myslíš, že se rampa zasekla? Tak to, abychom raději zavolali odtahové auto Tom hned teď. Tome, halo, Tome, honem. Tyrák, Karolína potřebuje tvoji pomoc. Je na závodní dráze. Pospěš si. Můžeš jet rychleji, Tome. Závodní auto Jerry se potřebuje dostat na další závod. Hlavou vzhůru, Karolíno. Tady už je odtahové auto, Tom. Pomůže ti dostat auta na závod. Pojďme odvést Karolínu zpátky do garáže a podíváme se, v čem je problém. Co pak je špatně, Tome? Karolína je pro tebe moc těžká. Ajeje. Co bychom měli udělat, Tome? Vypadá to, jako bys měl nápad. Jerry! Hej, Jerry! Mohli byste s kamarádem sjet dolů z rampy? Opatrně, pomalu. Výborně. Tak a teď může pomalu sjet dolů i Jerryho kamarád. Je to tak lepší, Tome? Tak to je paráda. Teď pojďme za Tomem do garáže. Už to není daleko. Musíme si pospíšit, abychom nezmeškali další závod. Neboj se, Jerry, už to nebude dlouho trvat. Tak, co je za problém, Tome? Říkáš, že Karolína má zaseknutou rampu? OK, a napadá tě, co s tím? Paráda. Co pak je v té lahvi, Tome? To je olej. Teda, tobě to pálí, Tome. Díky oleji se bude rampa pohybovat nahoru a dolů úplně hladce. Skvělá práce, Tome. Měli bychom naolejovat i druhou stranu. Perfektní práce, Tome.
Tak co myslíš, je teď Karolína připravená na odvoz závodních aut? Ještě jedna věc. Dobře, když to říkáš. Co pak je v té krabici? To je houba. A co s ní budeš čistit? To je dobrý nápad. Pojďme očistit všechno to bahno. Hej Karolíno, vypadáš skvěle. Jsi připravená odvést auta na jejich další závod? Vstávejte. Jste nachystaní na odvoz na závod? Měj se, Karolíno. A ty taky, Jerry. Hodně štěstí.